Jsem u pytle, tak abych nebyl v pytli. No. Tak, trojka ready. Tiger rolling. Trojka ready. Trojka. Cleared for takeoff. Left from the north at 4 knots. V jedním pruhu tam vidím 4 cíle, no. Ano, to je přesně ono, já jsem teda neházel, točím se a jdu od západu. Něco tak útočte. Jedna za. Oni se ještě navíc hýbou, vole. Teď jsem chtěl říct, že se hýbou. Target destroyed. Viceroy 2. Engaging tank to the southeast. Range about 1 mile out. Yep. Good man. Jsem mu to shodil skoro přímo na hlavu. Aho. Těsně za no. Jo? To vypadalo nadějně. To vypadalo, no. Je vás tady nějak moc, na někoho padá asi. Už jsem se minul s Forestem, ne? Jo. A okolo tebe tam někde prolít. Prolítlo to bevku, ale nevím kde je. Teďka točí levou, bacha na někoho. Ano, jsem za ní. Head on. Ty vole, dostala. No dostala, hoří. Hezky se to ne. Tady s tím erem se nebojím dohodu. Bacha, další Němec, pozor tyhle. Jo, vidím, je přede mnou. Tak to přepálil a jdu po něm.
Satane, bacha, jde asi po tobě ten druhý. Jo, bacha, bacha. Teďka to nevidím, ale asi šel po tobě. Zkontroluj si šestku. Ještě byl nad náma, kus, ale kde je? To se mi nelíbí, nevidím. Čus! Igor to tam vyřešil a teď... Kde jsou pa... A něco pár zhod a pozor, Foresté. Ty vole, au. Jo, viděl jsem to tu po něm. Taky na něho točím. Au, au, au. Jaká je situace, Foresté? Nevím, poškození nevidím, nic mi to nehlásí. Za ním, au. Se tak je, takže si ho nadletí. Já ti vidím, satane, útoč. Jak se dostal? Dostal do křídla, ale to... Kurz 250 asi. Tak můžem letět na ten Hergot Bosch. No, na Hergot. Tak, kde jsem s tím ještě nepřistával? No a ty švalbina přiletí, nepřistaneš. No je to divné, že jsem už tady. Až tady. Jo, no.